Ne, takhle to natočím. A to je konec, kamar. Hej, tak si chuj na tím navěl, do piče, vole. Hej, tak si vole. Ne! Hej, vem se depilátor! Chuj do Nero! Nero mi triko si zmrznu do piče. Do piče, to zmrznu. Hej, Nero, pojď si pokrýv, kurva. Takové tetování. Uděláme mu to po celém těle. No, všechny pozabíjem. Uděláme mu to po celém těle. Máma nepozná, kurva, dívám na piče. Neboj, už to bude. Tyjo, to je matroš. To je kreslící plocha. Pičo, to je kuteného. No to štěstí ještě nehybu. Vole, teď si představ, že mu nám utíkal. Tak mu to kreslili. Spí. Musím nám Ještě eko, vole. Hlavně jak je společná, vole. Jo no, hlavně mu... Co to tam má? Bude mít modrý rypak. Každou líchu šupinu bude mít. To mě nemyslí, kurva. A modrý ocas, he? Tak to má i on. Počkej, nakreslí mu kopyta. Nakreslí mu kopyta. To je kůň! To je kůň! Já, sice ho máš špinavou jak Dík, auto bolelo. Děl? Normálně, kurva. Na nohu do piče, ne? Dobře. Negeluj mu ty chlupy. Kdo přišel?